Peloton sportovců a osobností jedoucí pod heslem Na kole dětem dorazil do Valašského Meziříčí. Veřejná jízda celou republikou propaguje sbírku pro péči o děti po léčení onkologických nemocí. V čele cyklistů přijel i desetinásobný mistr světa v jízdě na historickém kole Josef Zimovčák. Za tyto peníze, které takto my získáme, posíláme, když to řeknu tak velmi jednoduše, děti, které skončí onkologickou léčbu, to znamená vyléčené děti na rekondiční relaxační pobyty v rámci České republiky. Zhruba oni se nám podařilo získat 1 000 000 korun, takže za to naše působení, které je 6 let, je to zhruba 3 800 000 korun. Sportovec, který je držitelem celé řady rekordů a procestoval na vysokém kole řadu států světa, je zakladatelem nadačního fondu Na kole dětem. Musím říct i to, že jsem navštívil ty kliniky, kde ty děti se léčí, a tady naprosto otevřeně říkám, že kdo to neprožil, bohužel jenom o tom vykládá, a to já nechci. Mezi cyklisty byl i chirurg Pavel Pavko, který provedl se svým týmem první transplantaci plic na území České republiky a léčil také prezidenta Václava Havla. Dítě nemocné v rodině vyžaduje péči dospělého člověka. Obyčejně se stará maminka, to dlouhodobě. Tím pádem přestane pracovat a tím pádem se sníží finanční rozpočet rodiny prakticky o polovinu, a tak je třeba pomoct těmto lidem. To dělá. Po krátkém zastavení ve Valašském Meziříčí se pak kolona osobností v čele s Josefem Zimovčákem vydala přes kopec nad Krhovou směrem k Hoclavicím.